Čau lidi, vítejte u dalšího videa a tohle je slibovaný pokračování Joom Hallu. pokud jste neviděli první díl, kde jsem byla úplně stejně nalíčená a měla to samý na sobě a ukazovala jsem vám prvních několik kousků z Jumu, který jsem tam zase pořídila v rámci naší spolupráce s tímhle e-shopem, tak víte, kam se máte podívat, že jo? A jak už jsem říkala, tohle je slibovaný pokračování, takže jdeme na to. Minule jsem vám říkala, na co všechno se dneska můžete těšit, takže to úplně přeskočíme, nebudu vás zbytečně napínat a jdem se na ty věci rovnou podívat. Začneme něčím, co mě neskutečně mrzí, že jsem objevila až později a tím pádem jsem to neměla už na zimu, protože přátelé jsem tam našla super čepice, obzvlášť pokud máte rádi takový ty různý beanies, jako takový ty kulíškoidní, jednoduchý typy, tak je to úplně skvělý, mají tam různé barvy, designy a tak a mě tam ohromně jako oslovila takováhle klasická prostě bíninka, čepička, kdy máte jako vohnutý ten rantl, že jo, no a tady jsou takhle tři kroužky, vypadá to jak čepice spíše Prostě nebo něco. A mě to strašně líbí, a vypadá to naprosto super. Podle mě teda. Teď zase ta černá mi to tam bude jako haprovat. Hele, já se do toho nebudu moc upravovat. Každopádně, uh, ta čepice vypadá fakt skvěle. Je teda mimochodem z strašně příjemného materiálu. Tyhle ty kroužky vás vůbec jako nějak neotravujou na té tváři. Neškrábou, nic takového, trošku jako jemně chladě. Ale to si podle mě za chviličku zvyknete. Teď v tom vypadám jak totální žalud, prosím vás. Jo, nosila bych ji asi spíš uh, takhle nějak prostě. A upravila bych si pod to vlasy, ale... Uh, vy mi rozumíte, je to prostě taková hezká, elastická, tepláková jako materiál, ale strašně příjemný. No a jestli se my známe, tak vás nepřekvapí, že jsem si tam vzala i tu samou, prosím vás, v bílé barvě. Platí pro ní úplně to samé, co pro tu černou. Měli tam, prosím vás, ještě v takový nude, béžový barvě, no tak ta by byla samozřejmě taky nádherná, ale byla vyprodaná, takže kdyby nebyla, tak rozhodně po ní šáhnu taky. Hele, já jsem nadšená. A čepice příští zimu, zimu pokud budete uvažovat... No tak je, Maria. <laughs> takže ještě jednou a v klidu čepice, pokud budete uvažovat na příští zimu nebo jedete ještě teď někam hory, rozhodně doporučuju Joom, mají tam fakt hezké kousky. Zůstaneme ještě u té hlavy a já se pak už nebudu zbytečně furt rozcuchávat a snažit se ty vlasy upravit, jo? Takže ti z vás, kteří nevidějí Joom Hall poprvé, tak určitě vědí, že přijde na řadu sekce čelenky, do kterých já jsem prostě blázen a ano, mám tady prostě další. Zase, pokud se známe, víte, že třeba když se mi nějaká zalíbí, nakoupím ji ve více designech, barvách, teda tím pádem ten jeden design, no a to je i případ týhletý. Tahle teda trošku odlišná než ty dvě předchozí, nebo ty dvě, které jsem vám ukazovala s ní, takže začneme s ní. Je to nádherná taková jako camel barva, kterou tak jako trochu jako uzlíčková klasická čelenka, takový jako trošku lesklejší materiál, ale mě ne, ne moc, ne tak jako vulgárně kýčově nebo něco takového. No a trošku skrsní takhle procházejí dva proužky těchto nádherných třpitivých kamínků. Je dost široká a musím říct, že na té hlavě je trochu volnější než všechny ostatní, které jsem kdy měla. Což mi ale vlastně jako vůbec nevadí, protože není vidět, že by někdy nějak odstávala nebo něco takového. Zároveň si myslím, že se to může hodit pro vás, který máte třeba v plánu tyhle čelenky zakomponovávat do nějakých účesů. No a pro mě úplně nejpodstatnější je, že tím pádem mi tak tolik, tolik tu hlavu netlačí a já mývám někdy problém, že když mám na sobě tu čelenku třeba celý den a málo piju, že jo, a pracuju toho, furt se soustředím, takže mě z toho potom začne trochu jako tlačit hlava za těma ušima a tak, tady u té podle mě to vůbec nehrozí. No a tyhle dvě jsou zase dost podobné, zase je to taková jako lesklá látka, uzlík samozřejmě, jako skoro u všech, ale tady ten vlastně pruh těch kamínků třpitivých jde stejně vlastně jako po směru té čelenky, to znamená, že je z nich udělaný i ten uzlíček. No, uvidíte to líp na té foce, než abych vám to já tady popisovala, je to trošku zbytečný. Ale sáhla jsem po téhle tý v tmavě modrý, takový tý hezký navy blue barvičce, která je teda nádherná. Mě teď modrá začíná bavit čím dál víc, pozoruju. Ale tyhle ty s těma kamínkama jsou už přece jenom takový, že jako nebrala bych je úplně na denní nošení, popravdě. Hodí se to na nějakou společenskou událost a já jsem je brala primárně proto, že prostě vím, že je využiju třeba právě vám tady do videí. Takže první teda je tahle tmavě modrá. No a číslo dvě je tahle ta nádherná černá, kde i ty kamínky jsou vlastně uh, monotématický, takže jsou v černé barvě a jenom se tak hezky jako lesknou na té čelence. Je to teda jako opravdu krásný, krásný kousek, no. Jak říkám, pokud jste uchyl na tyhle ty doplňky do vlasů, stejně jako já, mě to prostě strašně baví, protože je to hrozně jednoduchý, když chcete, uh, jste jako já, a je to jako zaplést, co pánek je pro vás složitý, tak když už do těch vlasů aspoň dáte čelenku, tak to vypadá trošku nějak upravenějíc a trvá to půl vteřiny. Z takových trošku zase jako elegantnějších, tady mám ještě tuhle, to je taková, sahla jsem po ní v růžový barvě, koukala jsem spíš na barvičky, mi jako chybějí ještě a u kterých moc jako nemám jich a tak, jo, blázen, prostě blázen, zavřete mě někam. No a zase je to teda uzlíček klasický, tady teda musím říct, že uh, ta čelenka je zase poměrně široká po těch stranách, vidíte, že to přesahuje i tu, tu základnu vlastně té čelenky. No a po těch stranách má takhle přidělaný perličky. Já musím říct, že s mýma má s nakupováním na těchto těch jako azijských e-shopech jsem čekala, že ty perličky tam budou jenom nalepený, takže to tak jako dvakrát vezmu na sebe a potom začnou odpadávat. Pozor, přátelé, tohle je fakt dobře udělaný. Nevím, jak moc dobře to uvidíte v tom videu, ale ty perličky jsou k tomu normálně jako přicvočkovaný k té látce. Takže žádný takový, že by vám to prostě po dvou hodinách na hlavě, no to možná míň, začalo odpadávat, prostě začaly by z vás padat perly, doslova ale tohle fakt jako je tam krásně předělaný a podle mě to bude držet jak helvécká víra super no a zase je velmi krásná a líbí se mi jak je široká nevím jestli uh, se ubráním abych nepořídila i jiný barevné varianty z tohle toho jako kousku protože se mi moc líbí jak vypadá fakt jako je krásná podle mě co myslíte tak, mám tu poslední dvě. Jedna z nich je tahle ta celou vlastně alá koženka, bez jakýhokoliv uza nebo něco takového. Jsou tam jenom trošku tak jako nakrabacená ta látka. Tam mi přijde naopak super. Právě na denodenní nošení úplně jako základní, jednoduchá, hezká. V podstatě k čemukoliv. Fakt moc hezká. Líbí se mi velice. No a poslední úplně čelenka a pak se vrhneme zase na nějaký další kousky, tak to je takováhle, v vlastně je to taková jako trikolora, spíš kvatrokolora, <laughs> a protože jsou tam jako čtyři různý odstíny, bílá, černá, šedá a taková jako béžová a jsou to jako pruhy zamotané takhle hezky do sebe, zase v rámci nějakého jako uzlíčku. Já konkrétně Tuhle tu čelenku nebo tenhle design čelenek už mám asi ve dvou barevných provedeních a v takových barevnějších s růžovou a se žlutou a sáhla jsem teďkon i po téhle jako hodně neutrální, která zase díky tomu, že se vám tam střídá tolik barev mezi sebou, tak se to nádherně dá nakombinovat k různým barvám ve vašich outfitech, což mi přijde super. Tak přátelé, já finálně ty vlasy načechrám, učešu a budu se snažit do nich teď už moc nehrabat, protože jsem se je čerstvě umila, teď jsem v nich vystřídala 20 členek za sebou, to znamená, že zhruba za půl hodiny budou totálně mastný. <laughs> ne, to si samozřejmě dělám srandu, ale aspoň už se do nich nebudu hrabat a nebudu jaká co chejl, doufám. Ale přece jenom, pojďme si ty vlasy ještě odbít, protože já tady mám, prosím vás, i takovýhle hřebínek. Takovýhle plastový, jednořadý, zoubkový hřebínky. Já jsem na svoje vlasy nepoužívala roky, rokoucí. A to kvůli tomu, že na mých jako, vlasech vždycky prostě musí fungovat kartáč. Jo? Třeba tenhle ten z džumu, který furt používám, taky z džumu. Uh, protože jinak to prostě jako pravidelně vylamuju těmhle těm hřebínkům, nebo vylamovala jsem před těma XX lety zoubky těmhle hřebínkům. No a tenhle ten jsem si pořídila do sprchy, světe se, to je šok. Asi ne, ale tak velký pro vás, který znáte už nějak trošku CGM metodu. Já jsem člověk, který jako pořád ještě se snaží trošku aplikovat na svých vlasech a myslím si, že dává velký smysl si vlasy rozčesávat ve sprše. Ve vaně, podle toho, kde se mějete, prostě za mokra. A to tím stylem, že si na ně dáte nějakou masku nebo balzám, necháte ho působit a předtím, než to budete chtít cmít z těch vlasů, tak je pročešete. A potom už je nečešete na sucho, protože um, obzvlášť u mých vlasů je to velmi vidět. Já když prostě svoje vlasy češu na, na sucho, um, tak uh, i když mají tendenci, jak vidíte, se trochu jako vlnit, decentně jo, Já mám takový jako malinký, jako kudrlinky. Fakt jako hodně, musíte k tomu mít představivost, ale jsou tam. A, tak když je rozlišete, tak oni jsou potom takový jako hodně, jo, jako mm, takový rozlítaný, zelektrizovaný ty vlasy a nevypadají dobře. A ty kudrlinky samozřejmě jako zapadnou. No a k tomu jsem si pořídila tohle toho fešáka. Au, <laughs> au, ok. Potřebuju pořádně pročesat vlasy, ale. Já ho rovnou po dotočení tohle videa posunu do svojí sprchy a budu ho používat tam právě s nějakou maskou, kondicionérem, kde to pro ty vlasy bude mnohem podle mě blahodárnější, než se je potom rozčesávat jako každý ráno, nebo spíš po umytí těch vlasů si jako rozčesávat i zacuchaný vlasy. Tohle je pro mě ta cesta, kterou chci teď zkusit. No a teď vám ukážu absolutní masterpiece toho videa podle mě a to je kabelka, která stojí za to, abyste si ji tam hned teď všichni šli pořídit. Fakt jako nepřeháním, protože je dokonale kvalitně udělaná, vůbec byste nepoznali, že je z nějakého azijského e-shopu, vůbec, prostě neexistuje. Jako, um, vypadá skvěle, je kvalitní, krásná, bytelná, podívejte se na ní. Tada, jo, mají tam asi ve třech různých barevných variantách, já jsem sáhla zase po téhle se zelenou, zase by mi dneska jako ladila, že jo. Má vepředu ten dominantní řetěz, který se takhle jako jde trošku jako zezadu, skrz tu kabelku a e, zapínání je takový jako páseček, ale páseček, ale kovový. E, Otevírá se to tímhle stylem, že to takhle jako odsunete a takhle vám to jako už vyskočí e, to víko. Musím říct, že tady ten patentek přišel trošičku poškrábaný, což mu ale zase jako odpustím. Ale to je jediný kas týhle kabelky, který vám můžu říct, jo. Podívejte se dovnitř. Má tady řezenou z prostřední kapsu na zip a potom dvě takhle jako boční, které se nedají zapnout jako na zip, ale je to super. Ten materiál je fakt jako prostě skvělej. Takhle kvalitní kabelku nekoupíte Nebudu konkrétní, ale ve spoustě českých konfekčních kamenných obchodech prostě nekoupíte takhle kvalitní kabelku. Přišel k ní i tenhle ten šáteček, který já jsem si zavázala takhle na stranu, vlastně na ten dlouhý popruh, který k tomu přišel taky. Je to na půl řetízek a na půl takovýhle jako pásek, světlej, bílej, krémový, bych řekla spíš. No a jako třetí možnost, jak tu kabelku nosit, kromě toho, že ji nesete v ruce, teda crossbody, že jo, přes rameno, tak je uh, tenhle ten dlouhý, ne dlouhý, zase tak dlouhý není, ale široký, zase látkový popruh, který mně se jako ohromně líbí u těch kabelek. A i když to nenesete na něm, tak vypadá i dobře, když to prostě máte na tom dlouhým a ten látkový vám jenom tak jako jde podél toho těla. Vypadá to fakt skvěle, ta kabelka je boží, skvělá, úžasná, jako já jsem z ní úplně odvařená rozbalovala jsem tenhle balíček mimochodem i s Ondrou a říkala jsem mu, jako vidíš to, to je fakt hustý, ne? A on, jako vypadá dobře, vodka je a já, no to je z Jumu a on, co? <laughs> Takže, nebo takhle úplně doslova to asi nebylo, jo? Takhle asi doslova to nebylo, ani ten falzet tam tolik jako nebyl, podle mě, ale taky jako ocenil vlastně tu kvalitu na azijský e-shop a já ji ocenuju stokrát, je fakt skvělá, Jeden dál, budem pokračovat zase s nějakýma bytovými doplňkama a vychytávkama. No a první vychytávku, kterou tady mám, bez který se prostě jako už nemůžeme obejít, je takovýhle... Tubus, takováhle, prostě, nevím, tunel, řekněme jo. A to je, prosím vás, věc, kterou já mám v plánu dát do naší vnitřní skříníky pod umyvadlem, a budou se do toho strkat igelitky, protože já už nemůžu vydržet to, že pod dřezem se do té vrchní poličky strkají ty igelitky tak jako halabala. Teď se mi dala aspoň do nějakého organizéru no takové jako krabice, aby byly někde zavřený, ale to není furt tak efektivní, takže tohle je samozřejmě takový ten klasický jako igelitkový, nevím co, obal prostě, tubus, do kterého to tady takhle ze zhora jako strkáte, že jo, tady nahoře je to normálně jenom jako volemovaný, není tam žádný nic, nic, žádný odpor, Máte tady ouško, za který to můžete někam zavěsit. No a tady dole, tam odsaď to zase jako vytahujete ty igelitky a tam je takováhle síťka s gumičkou, aby toho tam hezky drželo, ale zároveň jste se tam dostali, když to budete chtít z toho vyndat. Nikdy jsem nevěřila, že něco takového budu mít doma. Nikdy. Zajímalo by mě prosím vás, jak tohle řešíte vy. Protože my teda samozřejmě doma jako nemáme miliardy igelitek, jako třeba měli vždycky standardně moje babička s dědou, jo? na to měli vyhrazenou takovou jako, uh, takový prostor pod sezením v kuchyni. Prostě nemáme jako doma třeba 20 nebo 50 igelitových tašek, protože v dnešní době už je tolik nemáte, že ho používáte plátěný tašky nebo papírový, ale pořád doma nějaký máme a ty já chci, aby byly prostě v nějaký normální podobě a aby mi nelítali všude prostě skrz jednu skřínku. Takže tohle je řešení. Tohle je řešení, přátelé, jsem se zase trošku jako rozohnila, ale tohle je moje zatím řešení téhle situace, jo? Takže abyste věděli. A mimochodem moc by mě zajímalo, jak to máte doma vy, to jsou teda jako opravdu problémy uh, žínek domácích, ženka domácá, že jo, to je po slovensky, uh, uh, teď mě určitě nějaký moje slovenský odběratelky opravy, ale myslím si, že tak nějak se to pamatuju z těch slovenských reality show, farmár hledá ženu a tak, uh, tak um, by mě zajímalo, jak třeba skladujete vy, jako igelitky, kde je máte. Aby vám nedělali bordel prostě a nelítali všude po bytě, jo? Tak budu ráda, když mi dáte vědět v komentářích. Párátka, tak to je, přátelé, další kapitola. My jsme koupili samozřejmě domů párátka, takový ty klasický dřevěný. Umístili jsme je do šuplíku, kde máme takový různý kuchyňský náčiní. Do šuplíčku našeho v kuchyni. No a v těch jako plastových obalech, které jsme je koupili. Nejdebilnější nápad na světě, že kdykoliv do toho šáhnete, tak se to tam prostě rozkvedlá, že jo? A párátka parát, jsou po celém šuplíku. Ne. Navíc, párátka v šuplíku nikoho prostě jako nespasejí, protože když tady máme nějakou návštěvu nebo něco a to potřebuje párátko, tak uh, asi ho nepošlu jako do šuplíku, že jo? Aby se ho vytáh v kuchyni. Takže něco na párátka, párátkovník, doza na párátka. Už opravdu jsem jako měla dlouho na listu věcí, které bych potřebovala v naší domácnosti mít. A našla jsem na džumu takovouhle jako fakt moc hezkou. Je to teda jako plastový, ale nevypadá to vůbec levně, lacině nebo nic takového. Má takovýhle jako trojuhelníkový tvar, je zase taková jako off-white barva a dřevěný víčko. Což je něco, co se do naší domácnosti perfektně hodí, tady to má prosím vás takovou dírku, kterou já jsem pochopila, že jako byste si tím mohli to párátko vyklepat ven, ale jinak se to dá prosím vás, je, jako živý, normálně takhle otevřít, jo, a tam prostě půjdou všechny ty párátka a budou normálně na takovém našem servírovacím tácku, kde máme podtácky, podšálky, což je skoro to samý vlastně a máme tam cukr a sůl právě jako pro návštěvy a tak, takže tam bude i tahle ta dozička s párátkama. No a pak něco, u čeho mě musíte utvrdit, že to řešíme snad všichni, kdo chceme mít nějakou jako hezkou domácnost. Takový ty tahací kapesníky, jo, podle mě to super věc, prostě milujeme to, furt to kupujeme a pokaždý, prostě ne vždycky se vám teda jako podaří sehnat nějaký, který by měl nějaký jako hezký design, jo. Takže většinou to jako hýří barvama, že jo, vzorama, já nevím, čím vším. A mě to trošičku jako irituje v tom uh, interiéru, takže jsem pořídila na čemu tuhle věc. Já jsem teda už dlouho scháněla nějakou, nějaký box na kapesníky. Koukala jsem na ně i v Actionu a v Pepku a tam jako byly nějaké hezky, které by mi asi vyhovovaly, ale na všech, prosím vás, boxech na kapesníky musí být nápis, jo, tyšu, jakože anglické kapesníky. Jakoby nevím, jestli je to potřeba úplně, jo. <laughs> Za prvý, mě trochu iritují um, anglické nápisy uh, v domácnosti, jo, jako nevyhledávám to, nepotřebuju to a vždycky, když si mám vybrat, jestli chci, aby někde něco bylo napsaného, tak volím radši tu češtinu, mně to přijde vlastně mnohem jako atraktivnější, hezčí a tak. Ale jasně, nedá to všude, ale tady mě to fakt jako štvalo. Ještě to bylo jako napsané takovým tím jako patinovaným písmem, že jakože strašně retro, ty jo, nebo to někdo vyrobil ubrouskovou metodou. No, ne, prostě, ne. Tak to mě jako fakt na tom štvalo a jsem ráda, že jsem odolala a nevzala jsem to. A nevzdala jsem tím pádem svůj boj za nějaký hezký, jednoduchý, minimalistický organizér na kapesníky a našla jsem tenhle ten fakt jako podle mě boží na džumu. Má zase dřevěný tohleto víko, Což je jako fakt dřevo, prostě, který takhle jednoduše vindáte, zandáte. No a ta doza samotná je, prosím vás, takhle jako polotransparentní. Vidíte, že je taková jako průhledná a je taková jako zatmavená trošičku. Měli tam i úplně průhlednou a pak tam měli trošku jiný, podle mě, nějaký odstíny, nejsem si teď úplně jistá. Každopádně, tohle bude fungovat tak že to budeme mít v obýváku zatím. Já jsem vzala jeden na zkoušku a pak jsem říkala, že bychom vzali další třeba ještě do ložnice a já bych si vzala sem do studia, kde mám taky kapesníky. Máme všude kapesníky prostě, jo? Protože proč ne? <laughs> a, uh, takže tohle funguje tak, že vy vyndáte to z toho balení těch kapesníků z té krabice, prostě v který to koupíte a z který to normálně taháte a dáte ty kapesničky jenom do tohohle a vypadá to moc hezky. Takže zase, hned jak to dotočím, tak se těším, že to půjdu okamžitě udělat takhle s našimi kapesníkama v obýváku. Podle mě to bude boží. Pozor, ale prosím vás, zkoušela jsem tam dávat kapesníky, které teď nevím, vodkať máme, jako že bych je tam dala i s tou krabicí a to se tam nevejdou, na dílku se tam nevejdou. Podle mě máme teď nějaký kapesníky z Lidlu, takový ty klasický, krabicový, jo, ty tahací a ty se tam teda určitě do tohohle konkrétního nevejdou na dílku, ale rozměry u toho produktu budete mít dole, když si rozkliknete detail toho produktu. No a tohle video ukončíme klasikou z těchhle těch asijských e-shopů, kterou tam asi nakupujeme snad všichni a to jsou náušnice. Mohli jste si všimnout, že v tom posledním videu a v tomhle už jich za stolik není. Já mám tady asi tři páry, tři, čtyři páry na A doufám, že v těch dalších videích jich taky už nebude, že bych tam bylo třeba 60, jako v jednom videu nebo něco takového. Fakt se snažím už držet, už jsem vám to říkala minule. A nevím, jestli jsem to říkala úplně přesně, ale uh, já totiž mám ty náušnice v jedné tady šuplíčku ve svojí jako hemnes komodě, nebo je to hemnes asi jo, což je pro ně úplně skvělý prostor. A navíc tam mám jako udělaný pořadač z uh, takových malých krabiček z Look Fantastic adventního kalendáře. Úplně geniální na náušnice. Ale ty krabičky už jsou prostě úplně plný a já se v tom potom přihrabuju, jak bába, víte v čem, jo? <laughs> a nemám vůbec šanci jako mít přehled pořádný o tom, co tam vlastně všechno mám za ty náušnice. Takže už chci fakt jako brzdit, zbrzdit to. Ale pořídila jsem se tam tyhle ty náušničky, které už jste u mě mohli vidět v stříbrné barvě, tak jsem se tam pořídila i ve zlatý. Mně totiž, když se fakt jako nějaký design zalíbí, tak většinou je beru vždycky jenom v jednom jako tomhle odstínu toho kovu, ale když se mi zalíbí, tak potom dokupuju i ten druhý, protože já nosím jak normálně žlutý zlato, tak bílej stříbrný kov a, a nevadí mi ani jeden z těch odstínů. No a tohle jsou prostě takový krásný jako minimalistický model, který si myslím, že uh, fakt jako je k mnoha outfitům využitelný a jsou to prostě jenom takovéhle kroužky s čárkou, Taková blbost, že jo přitom, a podle mě je to velmi efektní. No a potom tady mám teda poslední dva modely, a to jsou vlastně stejný design, akorát i není barevní provedení. To uvidíte líp v nějakém přibliženém záběru. Ale mám tady takovýhle jako průhledný, úplně transparentní uh, minikroužky, které jsou ale zase jako široký a takový čanky na druhou stranu. Takže jsou sice takový jako široký, ale uh, malinkatý. Že tak akorát podle mě obejmou ten můj ušní lalůček a mají takový prostě jako zajímavý geometrický tvar, podle mě budou vypadat fakt super na tom uchu a vzala jsem si je tam i v takovýhle zase jako polotransparentní zatmavený uh, variantě, jsou jinak plastový a prosím vás, nemají klasický uzávěr ale na konci mají takovou kuličku, která bude podle mě taky vypadat super ze zadu toho ucha, nebo to klidně můžete dát opačně, že jo? že ta kulička bude vepřed, vepředu, předu, jako můžete si s tím potom různě hrát. Fakt jako hezký náušnice, mám ráda tyhle ty minimalistický designy těch náušnic prostě. I mě vlastně baví různé jako formy plastu na náušnicích, když je to jako zajímavý, hezký. Jo, tohle, tohle je fajn. No a jestli se kolem sebe rozhlížím dobře, tak tohle už by mělo být opravdu úplně všechno z toho, co, co, mám teď doma z Joomu, ale už samozřejmě nebojte se, mám zase na cestě další objednávku, protože já u nich vždycky každý měsíc dostanu nějaký budget na to si objednat nějaký věci. Každý měsíc mi mě tím pádem jako chodí nějaký věcičky. Jo. Samozřejmě bych se tam mohla i ušetřit třeba na něco, něco jako dražšího, ale to já většinou nevydržím, takže, takže, se můžete těšit asi pravidelně na tyhle ty Joom -holy. a já doufám, že vás baví, protože já osobně na ně strašně ráda koukám u spousty mých kolegyň, protože Joom, jak to vypadá, navázal spolupráci na letošní rok se spoustou jako českých influencerů, youtuberů, instagramerů, blá, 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 jo, znáte to? A já jsem teda jed, jako jednou z nich. Nevím, jestli jsem to v tomhle videu úplně akcentovala, ale všechny tyhle věci, které vám tady ukazuju, jsem si vybrala v rámci mojí spolupráce s tímhle asijským e-shopem. Ptáte se mě hodně ohledně džumu na clo, DPH a já nevím, co všechno, na to, že to je jako dražší a tak. Podívejte se, když tak prosím, na první džum haul, který jsem vůbec točila, tam jsem o tom hodně mluvila a jinak všechno najdete přímo na tom e-shopu. Ten e-shop je převážně v češtině, ne, můžete tam normálně i česky vyhledávat, což si myslím, že je super. Samozřejmě jsou tom ale i produkty, které jsou v angličtině. A co vám vřele doporučuju, to o tom už jsem mluvila minule, já sama tam předávám recenze těch produktů, které tady vidíte i v těch videích, takže je tam vždycky nafotím a něco k něm jako napíšu, což je taky vlastně součástí naší spolupráce s Jumem. Můžete mě osobně tam i sledovat na Joomu a podívat se právě na to, co tam předávám nebo co si kupuju. Tam to určitě uvidíte rychleji, než to stihnu natočit, takže když tak vám dám odkaz i na svůj profil na Joomu. A to je právě jako velká výhoda, protože vy na Jumu můžete sledovat i uživatelské recenze a podívat se, jak ty produkty vypadají v reálu, protože co si budeme povídat, produktová fotka versus reálný výrobek se může často lišit a proto mi přijde jako smysluplný, že tam tuhle sekci mají a hodně ji podporujou právě. Tak jo, to už je ale opravdu dneska úplně všechno, já se s váma moc těším u dalšího videa a mějte se krásně, uvidíme se zase příště. Čau, čau.